No a po únoru jsou nasazené jedničky celého satelitu a bylo dost překvapení, že prohráli, ale budou si to připravit s jedničkou Christian Serum. Number two, Matthias Berzen. Tak, během zápasu si vyzkouším vaše preference, kdo se vám víc líbí, zda hladce oholení Norové, anebo lehce zarostlí Slovinci. Samozřejmě slovanská krev by nám volila, aby jsme fandili těm bílým, ale nechávám to na vás. První míč do hry uvede zápase o třetí místo Nejc Zemňák. Jana Pokeršníka, Slovinská rý 1-0. A my tleskáme, aby jsme z klapů dostali co nejvíc v nich je. Jedna. Přestože se nejsem jak jako Lachtan snažil ten míč doplazit, nepovedlo se na podání Matias Berzen. Nečistá náhra, Slovinci vedou 3-1. Thank you.
Zase je to morské pobolivé vedení. Změna stran za stavu 8-6. Na penáli zůstává Matias Parecen. Po tomhle zápase bude následovat zápas o třetí místo děvčat. Pak 15-15 bude přímý televizní přenos chlapského finále. A 16:00 přibližně bude dámské finále, které bude čistě českou záležitostí. Slovinské dvojici Zemňák Pokršník.
A kdo fandí Jonu Bersonovi ze Stérumem? Má radost, že vedou teď 14-17. A kdo fandí plážovému volejbalu? Vytlučený blok 19-14 pro dvojici Bercem Séru.
Matias Bercen. A podání si zopakuje, protože to je přesně prostředek mezi Zemňákem a Pokeršníkem.
Stráta úspěšná na podání Jiří Blokař z Slovenské Lodě a Pokrštík za stavu 4-7. Krásně zpravená náhra. To se to servovi uhrává, tak jde nahoru. Když to přijímá na zadní lineu, dostane to v síti. Troufám si říct, že bych to zahrál stejně. Takže tenhle set začín hoří Matyase Bercena. Polaří, nahrává, podává o prasátko a jeho tým vede 9-4. Matyas Bercen na rozdíl skoku a nebo Christian Seru smečovat na prázdnou síť. Tohle neuvidíte ani v exibici, kdybyste chtěli. A proto je dobře, že jste vážili svou cestu a přišli jste na evropské satelice do Pelřimova. Zatím to předtím vystoupená je svou záležitost pod nasazené jedničky celého evropského satelitu. Já už se budu opakovat, ale opět výměna Matyase Bercena. Zaslouží si to váš potlesk, Matyas Maka jede na 150%. Chceme otvrt Pelřimo objev s jednou jedinou porážkou a to v tom semifinále. Christian Sederum se přidává ke svému parťákovi a jeho dvojice vede 13-5. Ve 13:50 pak zahájíme zápas o třetí místo děvčat, kde to bude česko-finský souboj. No a exhibice pokračuje. Zahrávka za hlavu přes. Ve slovenské podání v Blokoře Pokrštíka. Technický odběkový čas, technical timeout, změna stran a cheerleaders na scéně. Thank you.
Rádi dal, to bylo hodně kolem času. Barcem se jenom 15 sekund a my se v tom zbytku zápasu řešíme na další exibiční zákroky. Nečistý úder. Slovenské body se rodí za velkých potíží, protože Christian Mercer myslí, že se zbláznil a má úplně všechno. A když už se horko těžko urodí, tak pak zadarmo ho nejdou. Chyba na staré věci znamená vedení na růst 14-8. Už tenhle zápas pouze se dohraje. Norové ho úplně rozeměli. Ale slovenský prapor ještě stále drží na pokrši. 9-18. Na podání. Nejdřeba. Ale i on své podání kazí. 19-9, změna stran. Switch. 2 body. Nazděli od toho, aby jsme našli držitele bronzových medailí. Z evropského satelitu v Kalu Zimově. Dlouhá diagonála Christiana Sérum a přináší 11 matchbullů na morskou stranu a já vás poprosím, pojďte si stoupnout a vytleskáme City matchbullů. První matchbull obrácen 10-20. Tleskáme dál, ať chlapi vědě, že to, že máte i my jiné ocenit. Lehký out. Christian se jenom netrefil hřiště. Další metr odbráce na lejstip. Majdorové 9. A my stále tleskáme. Třetí místo. Takže třetí místo Christian Mercer, pardon, Christian Cerv, Matias Mercer, čtvrté místo Jan Potešnik, Nec Zemňák. 13.50.